a my to budeme hodnotit. Mirek začínal. Trošičku to pozdě jsme udělali, ale určitě dejte like a odběr doma. Je tak může. Čau, co se stalo? Tak dej zase play. Hej. Ano, ejo. Mirku, to co tam dělá, Blue? Mirku, tak to už dáš. Co to děláš? Ale já nevím, ale já už... Ale proč mi vždy připadá, že když natáčím, tak já vždy... Proč? What? Style. Mir. Já nevím, co to je. Jo, loop. Loop. Okay. No way! Mě. Tak Mirku, co tam dáváš? Co tam budeš plánovat dát? Neodpovídá mi. Alexi, co si myslíš, jak to dopadne? Asi dobře, no asi špatně. Co to tam dáváš? Help me. Help my. Reálně hned. Začnu natáčet a já už tady umírám. Počkej, tak proč tam píšeš? On tam napsal hamster, tak to je dobré, křeček. Jo. To co tam vidím? To co tam je? To co to tam děláš? Doufám, že to natočíme tolik poprvé. Ne jako poprvé, ale že jako dáme na prvním pokus, že bychom to nemuseli furt jako stopovat to video, furt něco tam říct nebo takhle. Doufám, že to bude fakt na poprvé. Pokračujeme. Allah'a uçan tekme atayım. Revive me. Mirku? أنا صدام حسين الجمهور. Mirku, proč tam dáváš něco takovýho? Proč tam dáváš něco takovýho? Nevím, proč ne. No tak mi to reagujeme. Co děláš? Reálně, Mirek, už jenom na tohle, děláš 6 minut. Mirku, tak už to tam dlouhý. Už to tam šroubuješ? Už tam dlouhý, nekladeš. Nedržuj. Nedrž tam. Já mám letí. Jo, Messi nebudu nám napřed to konečně. A pokračujeme. To co tam dáváš? A co změnačí mikrofon? Je normální? Proč dáváš? Co to do prdele děláš? Co tam chutí, Mirek? Můžeš pisat na hlavě. To co tam Mirek dělá? Já si končím.
Kdy to budeme mít? Tak jo, další pokus asi nevím. Zase. Budeme to docela. Budeme to mikrofon. Reálně vypůjde papíř, tak co dáme? Nevím, tak dáme. Šel to tam blízko. Tady skill. Co tam dáváš? Opravdu nic. Já nevím, co tam dáš. Co tam dáš? Už tam nebavíš. Tak trošičku menší pauza, už zase jsme tady. Mirku, to, co tam dáváš? Dám samozřejmě mikrofon tady, abyste slyšeli, co se teďka odehrává na televizi. Já nevím, co teďka dělá Mirek. Co si myslíte, co tam dá Mirek a kolik? Napište určitě aj, kolik z 10 dáme Mirkův film. Určitě mě zajímá, jak vaše typy, že tam něco napište. Ale si do nežidli tady, aby šlo vidět. Kdo viděl ještě to poslední video, tak se určitě taky od mě zasmál a viděl moje reakce. Moje reakce byl určitě takový. Tak on už to uploadnul a uvidíme Mirkovou reakci. Mirku film a budeme reagovat. A to je všechno. Jo. Teďka jsem se naučil, že moje mých videí. A teďka probíhá reakce. Alexi, kolik z 10 dáváš Mirkovo filmu? 7 z 10. A já dávám 7,5 z 10. Ne, Mirku. Jak mám na to mluvit? Tam dole. Mirek předává Alexovi ovladač a teďka právě probíhá Alexovo video. Uvidíme, co tam dá. Určitě to bude horší. Co tam dá? Co tam dělá? Film, tak to se na to nepodívám. Co děláš? Co ty kutí? Jo, Alexandra něco z fotbalu. Alexi, Liverpool, jestli tam dáš. Je Paris, Messi. O Ronaldo. To tam dáš! To co to je? To co to je? Alexi! Co tam má být? Alexi, já bych dal, co to... Nebudu. Dobrý, co to... Já Mirka jednou zabil! Já už to nechci natáčet, já už hned umírám. Nasánou, nechci natáčet, v žádném případě nechci. Natáčet nechci tady. Mirku, vezmi si mikrofon, aby tě slyšel ostatní. No co ty On sundal bavlnu mikrofonu. Fucking nigger. Everybody dob, yes.
Vinou. Kdo si myslí, že tolik je Messi? Já. A to je tak jaký krtek? Tolik je dobrý krtek. Co tam dělá Alex? Jaký infekce? Alexi, to co tam dělat? Lidi, vidíme. Probíhá reakce. Alex, film. Uvidíme. Taká. Tak, teďka probíhá. Mirku, pojď sem. Mirku, kolik z 10? Kolik z 10 hodnotíš, Alex? Z 10. A já určitě 5. Alexi, moje řada. Teďka jdu já na řadu a určitě tam doufám, že tam dám něco dobrého. Oni tam hrajou fotbal, místo aby se dívali, jak dělám. Já vím, že si tam dáme si ho. Proč? Co vyhralo? Dobrý. Super. Já nevím, tam něco dá. Dám Real Madrid. No, Real Madrid dám. Jak Real Madrid? Ne. Real Madrid. A tohle bude... Madrid 10. Teďka bych dal nějaký zvuk. Já vím, že to mám. Jo. Ale jak dám? Já nevím. Já nevím. Já jsem myslel, aha. Aha. Dobrý, já tam dám You Loser, protože Makes me want to blow chunks. Watching you losers play ball makes me want to blow chunks. Počkej. Watching you losers play ball makes me want to blow chunks. Dobrý. Jakože Real Madrid říká Liverpool, že je loser, jo, aby se chápali. A teďka přidáme Barcu. Dobrý. Tak. Tak teďka přidám Barcu. A Barca říká... Já jsem se jenom Barca. Tak, dobrý. Tam stop animate. Napsaný text. Počkej, jak se píše? Watching you losers play ball makes me want to blow. No. Dám kolek. Jenom animate. Anyway.
se. A hodnoť to. Hele, napište, kdo je lepší, Barca nebo Real Madrid. A nebo Liverpool, nebo Paris, nebo Manchester City. Jo, napište váš oblíbený fotbalový klub. Určitě to napište. Play ball makes me want to blow chunk. Ne, to jsem jenom to lehké. Já až to nemyslíš, ty balu tak dlouho. A co, já jsem tam nevěděl, co tam mám dát? Dva lidi! Jenom 2 lidi. Tak pojďte se, tolik je asi všechno tohoto videa. Doufám, že se vám to video líbilo. Určitě dejte like, odběr pro další více videa. Určitě nezapomeňte zvoneček, abyste viděli reakce, viděli jste recenze, viděli jste nějaké hry, jak reální. No a co ty chceš říct? Že kdo je lepší, Cristiano Ronaldo nebo Messi? Nedávej to pusole! Ale to už jsem říkal na začátku. No, tak to asi všechno a čus.